Pauli? Pane Bože. Pauli. Pauli. Pauli? Samé? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. 2 díry v hlavě. Pane Bože, já... Chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život, dokonce 3krát. Varovat před čím, Samé? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průsledu, Tome, musíš zmizet. Dobře. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne. Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A díky, Samé. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš.